Fotograf Bruno Matteo se představuje v Pardubicích v České republice. Cesty světa, cesty za nevýslovnými krásami. Brazilský básník Mário Quintana jednou řekl, že bychom měli vždy vyjít na ulici jako někdo, kdo utíká z domova, jako by nám byly všechny cesty světa otevřené. Možná je to zásadní tajemství, jak ocenit krásu, která se nám každý den objevuje před očima. Fotograf Bruno Matteo nás zde konfrontuje se sérií fotografií pořízených z jeho trajektorie, kousek ze své fotografické sbírky pocházející z Brazílie, Chile, Spojených států a Afriky. S Mansa Musou, majestátním historickým černým, kde jsme letmým pohledem představeni vznešeným kořenům matky Afriky, kolébky celého lidstva a původu krále králů Mansa Musy. Malijského císaře, nejbohatším mužem v historii lidstva od starověku až po současnost, a to i podle časopisů, jako je například Forbes nebo Times. Konec konců celý svět je uvnitř nás a je jen na nás, jaký způsob si volíme, abychom jej viděli, a přerámujeme si je s každým novým pohledem. Každé místo je uměleckým dílem v neustálém pohybu. Édouard Glissant řekl, že začátky plynou všude, jako toulající se řeky. A taková reflexe se dokonale hodí k portrétu naší neklidné společnosti, která je v neustálém pohybu. A cesty se proměňují v neustálém procesu výstavby a rekonstrukce. Tak jako my, stejně jako umění.